kontaktní čočky, nanovlákené materiály, plastická chirurgie, Semtex. Tyto unikátní nápady mají jedno společné. Patří mezi české nápady z posledních 100 let naší historie. Výzkum a inovace se dostaly nám Čechům, tak říkajíc, přímo do krve. Ostatně to byl právě ekonom českého původu Josef Alois Schumpeter, který se zasloužil o rozšíření výrazu inovace. Technologický pokrok mění celý svět. A Česko, malá země uprostřed Evropy, pomáhá významně akcelerovat rychlost jeho vývoje. Již přes 100 let se nacházíme na technologickém vrcholu napříč mnoha oblastmi výzkumu. České stopy jsou k nalezení nejen ve vesmíru. Jsme lidem mnohem blíž. Námi podpořený výzkum se stává každodenní součástí našich životů. Díky vývoji rostoucí endoprotézy se nejmenší pacienti vyhnou amputacím. Podpořili jsme vývoj kompozitních kovových pěn, z nichž vyrobené automobily by měly mnohem vyšší bezpečnost při autohaváriích. Češi patří mezi jedničky nejen v dopravě, ale i v zemědělství či nanotechnologiích, které dokáží například ve formě fasádních nátěrů chránit domy a zároveň čistit vzduch od toxických plynů. Málo kdo ví, že jedním z největších světových výrobců a distributorů elektronové mikroskopie jsou české podniky. Posouváme hranice nejen mikro- a nanosvětů, ale rozšiřujeme i další možnosti komunikace napříč planetou. Třeba projekt vícekanálových přenosů obrazu umožňuje lékařům vést operaci na opačném konci světa. Věda a výzkum se staly nedílnými součástmi našeho běžného života. Pokrok je tak běžný, že si ho mnohdy ani neuvědomujeme. Češi mají inovace v krvi a na jejich inteligenci a kreativitu můžeme být náležitě hrdí. Děkujeme všem, kteří Českou republiku už 100 let drží mezi světovou technologickou elitou. Jsme rádi, že se na tom můžeme podílet s vámi. Technologická agentura České republiky, výzkum užitečný pro společnost.